Součástí dějin hlavního města to nejsou jen informace o jeho založení nebo o jeho osídlení. Může to být například i historie požárů, úloha vodárenských věží a nebo příběhy konkrétních hasičů. Co mi po něm zbylo? Pár odznaků. Ani ten mundur mi nedali, že byl ohořelý. Tolik se ho nanosil. Bodky si nikdy nezapomněl napulírovat. Helmu si nablízkat. Ve službě se musí dbát, aby všecko bylo pořádně. Je to vlastně jakási šance nebo výzva představit návštěvníkům to, jak byla Praha v minulosti ohrožována požáry, ale zcela současnými až futuristickými prostředky. Zajímavá je vůbec i samotná věž, protože věž prošla před 2 lety rekonstrukcí. Rekonstrukce proběhla z norských fondů a součástí těch peněz na rekonstrukci věže ovšem byl i účel využití této věže. A věž jako taková muzeum byla věnována pražským požárům a pražským hasičským sborům. Výstava Praha hoří je atraktivní také tím, že prezentuje historické události a sbírkové předměty formou multimédií. Můžete se tak například ocitnout uvnitř Národního divadla v době požáru v roce 1881. A proto jsme právě zvolili tuto metodu, která může na návštěvníka působit jaksi všemi smysly, v podstatě i ty technické zařízení docela i topí, abych tak řekl, takže v podstatě ten žár toho ohně se na toho návštěvníka jakoby valí, plus ta vyobrazení, takže to je takový multimediální nebo jaksi více věmový zážitek. Stálá expozice Muzea hlavního města Prahy, Praha hoří, je otevřena tady v Novomlýnské vodárenské věži každý den, kromě pondělí, od 9 hodin ráno do 6 hodin večer. Milan Řepka, Televize Praha.